Znáte to. Pokud hledáte menší byt v Brně, ať už k bydlení, anebo k investici, preferujete cihlový dům v blízkosti centra, výběr není moc velký. Pokud to má být byt, kde máte navíc pracovnu, velké úložné prostory a k dispozici zahradu, je téměř zázrak něco takového sehnat. My se teď spolu na jeden takový kousek podíváme. Nachází se na Klidné ulici Nopová v rezidenční části Židenic, nedaleko polikliniky Viniční. Poctivě stavěný cihlový dům ze 70. let je svými vlastníky průběžně utržován. Poslední rekonstrukce proběhly v roce 2017, kdy byla vyměněna kotelna, proběhlo zvětšení sklepů spolu s novými elektroinstalacemi a výměnou hlavních dveří. Zateplení domu se plánuje. Bytová jednotka 1,5+1 o ploše 41 metrů čtverečních se nachází ve sníženém přízemí a je orientována do zahrady. Nabízí předsíň s vestavními skříněmi a se vstupy do koupelny. A na toaletu. Z předsíně projdeme do kuchyně. Na kuchyň navazuje samostatný pokojík, který můžete využít třeba jako pracovnu anebo ložnici pro návštěvu. Hlavní pokoj se samostatným vstupem má plochu 17 metrů čtverečních. Byt je v původním udržovaném stavu, můžete jej tedy zrekonstruovat podle svých představ. Líbí se vám? Tak se mi určitě ozvěte. V této lokalitě se byty prodávají málokdy, tak si tuto příležitost nenechte ujít. Přeji vám krásný den.